Ahoj, vítám vás už po druhé na Vrepapu knižního banketu. Je to po druhé z toho důvodu, že jsem se tentokrát rozhodla oddělit audioknížky od papírových knížek, takže moje papírové a elektronické čtení najdete ve druhém videu, které najdete někde tam dole. A teď se zaměříme na to, co jsem za uplynulý měsíc červen poslouchala. Moje knihy do ucha za červen byly celkem 4. A 3 z toho jsem recenzovala pro naposlech.cz. Tu čtvrtou jsem si dala sama spíš tak ze zvědavosti a pro oddech. A na závěr videa mám ještě jedno překvapení pro ty z vás, kteří v tom předchozím měsíci soutěžili o audioknihu Kruh. Ale teď už k těm aktuálním audioknihám. Jako první jsem poslouchala Martianskou kroniku od Raye Bradburyho, kterou načetl Martin Siničák a vydává nakladatelství Plus. Tato audiokniha obsahuje soubor povídek, teprve později se objevily v jedné knize, Bradbury k ním ještě dopsal takové spojovací kapitoly. A zajímavostí této knihy je, že když vycházela i u nás tady v Česku poprvé, tak se celý ten příběh odehrával kolem roku 2000, ale protože už koncem 90. let bylo jasné, že ta doba, o které tam píše, tak nastane dřív, než by se něco takového vůbec událo. A tak padlo rozhodnutí všechny ty příběhy přečíslovat a posunuli se o 31 let. Takže ta současná Martianská kronika se odehrává vlastně až po roce 2030. Přiznám se, že jsem Bradburyho dílo nečetla, takže vůbec seznámení se s tím samotným příběhem bylo docela důležité. V tomhle místě bych ale měla asi mluvit spíš o tom, jak vypadá ta audiokniha. Přiznám se, že knihy, které si vydávají nakladatelství z Albatros Media sami, nejsou tak kvalitní jako audioknihy jiných vydavatelství. Nic proti Martinu Siničákovi, i když jsou tam drobné problémy s výslovností, ta zvuková stopa není prostě tak čistá jako u jiných nakladatelů. Tu knihu nehodnotím úplně špatně jako celek, nicméně věřím, že podobně jako ta tištěná vydání této nové edice jsou prostě vymazlená. Tato konkrétní audiokniha prostě není tak vymazlená, jak by mohla být. Pokud tedy Bradburyho dílo neznáte, nebojte se sáhnout ani po knize, ani po té audioknize. Ona není špatná a je velmi důležité to, co se tam uvádí, to, co se tam píše, znát. V podstatě je to téměř jako doporučená školní četba pro možná budoucí generace, nebo už i ty minulé. Nicméně prostě po zvukové stránce by mohlo být lépe. Tak, jdeme dál. Máme tady Půlnoční slunce, což je pokračování Krve na sněhu. Tu jsem poslouchala minulý měsíc. Tyto dvě knihy svým způsobem patří k sobě, napsal je stejný autor, odehrávají se ve stejném prostředí, ale nemají stejnou hlavní postavu. Pokud jste četli nebo slyšeli ten první díl Krev na sněhu, asi víte, proč není možné, aby ve druhém díle tato postava pokračovala. Ten spojovací prvek je tam jiný a to je ten hlavní mafián. Tentokrát se tedy jedná o vyprávění jiného muže, který se před tímto mafiánem snaží skrývat. On ale není až takový padouch, jak by si možná sám přál. A má samozřejmě nějaké to traumátko a je to takové správně temné, jak by to od UNESBEho mělo být. Nicméně stále nechápu hype, který kolem tohoto autora panuje. Tuto knihu čte Václav Neužil. A po technické stránce je velmi dobře zpracovaná, taky pochází od mého nejoblíbenějšího vydavatelství One Hot Book, takže si troufám tvrdit, že je vymazlená tak, jako ta předchozí nebyla. Ten příběh samotný prostě není až tak zásadní, a jsou tam i chvíle, kdy mi něco z Neužilovy interpretace nesedělo. Jsou slova, která nevyslovuje úplně zřetelně, i když k té postavě to možná patří, protože to je další člověk, podobně jako v tom prvním díle, u něž by se dalo říct, že inteligencí úplně neoplývá. Tahle kniha je taková zajímavá spíš proto, když potřebujete opravdu vydechnout nebo si vzít nějakou takovou neúplně náročnou věc do auta. Na rozdíl od té předchozí se snad dočkáme i něčeho jako happy endu, takže svým způsobem ji doporučit můžu, ale prostě nadšení kolem toho není. A konečně se dostáváme k něčemu opravdu zajímavému a důležitému a tím je Hana opět od One Hot Book. Mám tady tenhle ten plakát, kterým se tak trochu chlubím. Účastnila jsem se totiž akce v literární kavárně v Řetězové, kterou pořádaly Literární noviny. Účastnila se jí nejenom sama autorka Alena Mornštajnová, ale i jedna ze dvou interpretek této audioknihy, Tereza Dočkalová. A i když na této akci bylo pomalu více lidí na pódiu než v hledišti, celou tu akci jsem si moc užila, protože jsem se dozvěděla i nějaké záležitosti ze zákulisí, toho vůbec psaní a natáčení. Seznámila jsem se tedy osobně s autorkou. Jak jsem napsala do recenze pro Naposlech,
Tato kniha by se mohla a měla stát povinnou školní četbou. Prostě proto, že zobrazuje události, o kterých je důležité mluvit, na které je důležité nezapomenout. A je to podáno takovým způsobem, že rozhodně nenudí. Já mám prostě ráda, když do sebe ty příběhy zapadají a to se v Haně podařilo. I když jsem nebyla šokovaná z událostí, kterými si hlavní postava prošla, protože už je prostě vídáme v různých dokumentech a podobných místech velmi často. Ta kniha mě vzala za srdce. Začíná vyprávěním osmileté holčiny, která má tetu Hanu, o které nic neví. A postupně, jak tato dívka stárne, se o tetě Haně dozvídáme nové a nové věci. Takže za mě, čtěte, poslouchejte, je to jedno, ale tuto knihu rozhodně nesmíte minout. Jasný? Čtvrtá audiokniha je tak trošku záhada, protože ona vyšla a vlastně nevyšla. Doufejme tedy, že bude brzy, protože jedná se o knihu Jedna želva za druhou od Johna Greena a čte ji Eva Josefíková. Pokud tuto mladou herečku neznáte, vzpomeňte si například na seriál Kosmo, vysílaný Českou televizí, a nebo jeden z nekonečných lékařských seriálů Modrý kód. Této knize propůjčila hlas 16-leté Azy, která trpí obsedantně kompulzivní poruchou. Příběh této knihy není nějakým zásadním způsobem převratný. Na něm jsou důležité hlavně myšlenky, které tu Azu trápí, které jí nutí dělat ty divné věci, které lidi trpící obsedantně kompulzivní poruchou tak jako dělávají. A v případě Evy Josefíkové, ona jim dodala takový ten náboj, abyste opravdu věřili, že tyto myšlenky jsou neodbytné a nedá se jim žádným způsobem odolat. Prostě tam jsou. A ta Eva to tam dala. A je to skvělý. Takže i pokud Johna Greena až tak moc nehltáte, tuhletu knihu, až vyjde, tak si ji prostě dejte jenom kvůli těm několika málo částem, kde Eva mluví za obsedantně kompulzivní poruchu. Protože ty části jsou fakt skvělý. A teď si dáme to překvapení, které jsem slibovala na začátku. Týká se audioknihy Kruh, jehož výherkyně se mi za celý měsíc neozvala, takže se omlouvám jak vydavatelství Audiotéka, tak i vám ostatním, které jsem nechala tak dlouho čekat. Máme tady stejné slosování jako minule, akorát z něj tedy zmizela ona výherkyně, která svou výhru asi nechce, a jdeme znova losovat. A druhý pokus v audioknize Sirko. Vyhrává někdo, kdo má přezdívku Klia, takže koukněte do mailu, jestli to náhodou nejste vy, pokud je vám toto jméno povědomé, a budu se těšit u dalšího wrap-upu. Zatím vám nemůžu slíbit, jestli budou zase audioknihy zvlášť, anebo budou s ostatními knihami dohromady. V současné chvíli poslouchám dvě audioknihy, a to letošní horkou novinku Soudné sestry, což je tedy prečetovka ze Země plochy. Druhou knížkou je takový thriller o dívce, která si říkala Tuesday. Takže na tyto dvě se můžete těšit v příštím wrap-up videu za červenec, které doufám, že natočím. A abyste se to dozvěděli jako první, tak mi nezapomeňte dát odběr a budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!